Dobrý den, mé jméno je Lucie Tumová a dnes vás zdravím z pražského Karlína. Mám tu pro vás nabídku téměř 100-metrového bytu se dvěma balkóny, který prošel velmi citlivou rekonstrukcí pod vedením inženýra architekta Ondřeje Zoubka. Podařilo se zde skloubit moderní design, funkčnost a vysoký standard. Přitom zůstaly zachovány původní prvky a dobová atmosféra bytu. Pojďme se ho prohlédnout. Více informací zjistíte na webových stránkách www.bytkarlin.cz.